hnusný plagát. No tak zase aspoň z tohohle fleku není vidět, že tam máme akorát 3 ožralý pankáče, který se tam válej. A jeden tam teda stojí, no, ale ten je zase úplně celý zablitej, ty vole. Pravdu, že jo, Flaming Cox ve Švýcarsku, to svět neviděl. Co tady tohle, tyhle plezír, no to je hnus. Jo, slyším, no slyším tě. Nazdar, nazdar, čau. Co, už to jede, jo? Dobrý. No, já vás taky všecky zdravím. Zdravím celou Saskou arénu. Nazdar, ahoj. Pískaj tam trochu ty lidi. Dobrý. Kolik jich tam máte, prosím tě? Jo. No to víš, tady je to nabouchaný, že jo, Švýcarsko, to je jiná samozřejmě, no, tak co teda? Dobrý, vlítnem na to. Tak vážení přátelé, prosím vás pěkně, sklidníme se trošku, klid, vážení přátelé. Kapela Basta Fidel je jedna z nejdůležitějších, nebo spíš úplně nejdůležitější kapela v Čechách. Co v Čechách, na celém světě. A to kvůli tomu, že například já, jsem chodil v 16 na nějaký koncerty, že jo, prej nějaký skáčko nebo co, přišel jsem tam, viděl jsem to. Kdo to hrál, no Basta Fidel to hrál, jaký to bylo? Úžasný to samozřejmě bylo, protože ty lidi jsou báječní, to jsou nádherní lidi, ale to jsou vynikající muzikanti, to jsou, a já jsem si přátelé naprosto jistý, že tohleto CDčko bude totální bomba, jo? A já mám teďka tu velikánskou čest, jsem za to moc hrdý a pyšnej, kluci tady z kapely bohužel se mnou nemůžou být, protože jsou kreténi, tam šulou, pardon. Jo, takže vážení přátelé, tohleto CDčko já tady teďka křtím, pozor. Protože, vážení přátelé, Basta Fidel je úplně ta nejvíc popíčená kapela na celém světě, jo? Vy si myslíte, že Markéta krásně zpívá, Markéta zpívá na playback, všichni to celý hrajou na playback, akorát by to občas trošku mlátí, jo, ten celý. Tohleto nádherný rádoby CDčko s hnusným bukletem, hnusným názvem, s debilní muzikou, celý složil Roman Holý, je to úplně náhodou, takže to si vůbec nekupujte. A vy, vážení přátelé, se styčte za to, že vůbec jste na tom koncertě, co si vůbec o sobě myslíte, prosím vás. Zasranej.